že Jurečka vlastně teďkom chce a dělá ten návrh na ty super, tu super dávku. Na tu super dávku a spoustě lidí nedochází, že je to způsob takové... To už jsou skoro ty sociální kredity. To je čínské, toho čínského sociálního kreditu, že oni ti vlezou do bytu, oni ti vlezou do účtu k příbuzným a v podstatě je tam podmínka, že musíš dodržovat ty pandemická opatření. To znamená, že oni tě donutí se i očkovat, když to není důležité a když by to ohrožovalo tvoje zdraví. Takže lidovci nemají s lidmi nic společného. Lidovci podporují Green Deal, podporují LGBT a oni podpoří úplně všechno, na čem těží. Lidovci už s lidem nemají nic jako společného a je potřeba jim dát také stopku. Jo, a takhle bych mohla pokračovat, vždyť i Zdechovský hlasoval pro euro, jo, tam provolával sláva Ukrajině, posmíval se prostě lidem. On vlastně způsobil ten útok na toho Matouše Bulíře. Pojďme se dívat zpětně, co za nimi je. Oni teď všichni otáčí retoriku pár týdnů před volbama a snaží se nás přesvědčit, že oni se za nás budou bojovat. Nebudou, my je tam nechcem. My nechceme výměnu, my chceme změnu, tak si pro ní prostě pojďme a pojďme říct stačilo, finito, tečka, chceme něco nového.